Mama Nadia, Papa Nadia, Mr. Sergi et Madame Mr. Sergi. Sergi et Madame Mr. Sergi. Para música. Babi, mami, prosím, come here. Tati, muti, tati, mami, tati, babi. يا جماعة واحد وقف الأطفال والتانيين يجيبوا الزبائن. إيه يا سلام؟ فاهم الأنيميشن يا سلام؟ Да. Yes, хорошо. Давай, пожалуйста, просим рихле. Oh yeah, супер. Супер. Here, animation katastrofa. Prosím, pozor. Na nástupiště číslo 7, služebně sedmá kolej, výjíždí vlak číslo 777 ve směru Fantazie. Pravidelný odjezd 707. Náš vláček už může jet, my jedeme na výlet. Už výjíždí do Předcí, městskou pelny a pak zpět. Už výjíždí do Předcí, městskou pelny a pak zpět. Pak směrem na balkón vidíme gramofon, který děda si tak hlídá, že starý je jak on. Čuku, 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 čuku. Náš vláček je osoba, nic nemůže se nám stát. Míří nás obývá, kurvem přímo na sporách. Teď míří nás obývá, kurvem přímo na sporách. Pak směrem židlostů, vláček se mu vyhnul. Až konečně dorazí, no tak vidíme jí půl. Čuku, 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 čuku. Další nese vláček před a kolem nás nový svět. Teď ložnicí projíždí nezpoždění minut 5. Teď ložnicí projíždí nezpoždění minut 5. Pak směrem tátůvkou, kde počítač má zrout. Když práce budeš nač, slizneš to nevíš zač. Čuku, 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 čuku. Náš vláček se vrací zpět a zítra se na výlet. S ním vzhůru do Předcí, městskou pelny a pak zpět.